Vítám vás u nedělom metu číslo 14. Veci a verím, že sa vám budú páčiť tieto videá, tak prosím, ostaňte s nami a dnes začíname príbehom jedného muža. Je to muž, ktorý by sme mohli povedať, že bol taký obrovský horlivec. Horlil za Boha, za Ježiša, bol veľmi blízky Pánovi Ježišovi Kristovi a jeho meno je Peter. A veľa z vás asi pozná Petra a Peter a jeho život, to je niečo, na čo sa v tomto prvom videu pozrieme. A budeme hovoriť o tom, ako je možné v našom kresťanskom živote stratiť tú cestu s Bohom. A možno aj ty teraz pozeráš toto video a možno si vo svojom živote mal obdobie. Je dobře, že si vážíš dobrých lidí. Velice! Charakterově rovných lidí. Ano. Lidí, co pomáhají lidem. Přesně tak! Kvůli tomu jsem na tomhle světě. Abych rozdával radost, lásku. Ano! Brother, Merry Christmas. А нам идет зверь. Что за тигр этот лев? Лев. Он один против толпы шакалов и гиен. Тигр. Эй, брат, что за тигр этот? Jakoby, jako kabelku, tak jakože kam dáváte všechny svoje věci? Tě zdravím, hočičko. No, kluci to dávají do kapex. Máme kapse, bohužel. A my máme jen 3 věci, víš? Miazata. Kojče, mobil a peněženku. To je všecko. Jo? My nosíme aspoň 10 věcí, jako vy. Brýle, peníze, peněženku, taštičku, nákupní tašku a mýdla, večerní obrozky a nevím co ještě. Kapesníky, malá látka a dudíka a nevím co ještě. Nebo ty spěchače, píšičuk a tak dále. Do you mind if a girl having a dick? Trans? Yes. No, for us, No. for us, no problem. No. The important you are girl. To je fakt takovej hlavoun beďarovej zákeřnej. Prej si vůbec nevšiml, že je Vivien chlap a tomu ukázala Kára. A ještě manipuluje chat, aby mu posílali peníze na ty jeho SpongeBob boty, ale kamaráde, v zátiší bikinek může být jen Ajmonka. Ty mrdáku,